Tak sršeň vlítl do plechovky s pivem. Je tak samraný, že nemůže zlítnout. Celý se meje. Možná, že je taky kvůli tomu, že je mokrej. No, hele. Roztřepává suší a za chvilku asi odlítne. Už tam neskákej. Přijde na pomoc moucha. Kde? Jo, tady. No jo. Možná si jde taky skočit dovnitř.